Ahoj děti. Dnes se pustíme do strany Nadepsané D2. Začneme prvním cvičením, kde si přečtete zadání. Je jednoduché. Ano, přečti sloupce. Sloupce slov. Nejdříve přečteme společně nádech. Dáda. Dáma. Záda. Voda. To byl první sloupeček, druhý. Sudy. Ledy. Dudy. Sady. Třetí sloupeček dopis deset týden datel. Tohle bylo náročnější. A poslední. Dům. Den, let. Celé cvičení jsme přečetli společně, nyní je řada na vás. Přerušte video, ještě jednou přečtěte a při tom čtení, prosím, nezapomeňte k obrázkům barevně vybírat vhodná slova. Přerušte video a dejte se do práce. Držím vám palce. Máme hotovo, podíváme se, jak jste vyhledávali vhodná slova. Tak tady je obrázek dívky. Co jste k tomu vybrali? Uh -huh. První první. První sloupeček, první slovo. Dáda se může jmenovat. A někdo má dokonce i to druhé. Že je to dáma. No proč ne? To je také docela vhodné řešení. Jedeme dál. Tohle je nějaká balená voda. Ano, říkáte první sloupeček, čtvrté slovo. Podíváme se dál. Tady jsou dva. Sudy. Uh -huh. A to najdu. Druhý sloupeček, první slovo. Potím máme ten hudební nástroj, ten se jmenuje. Aha. A to je kde je napsáno. Druhý sloupeček. Kolikáte slovo? Třetí. Dudy. Jo, jasný. Dudy. Tak to máme další. Tady je dopis a ten je hned vedle fajn. No a ještě vzpomněli jste si, jak se jmenuje tento pták. S červenou čepičkou tady. Datel, ano, třetí sloupeček, poslední slovo, čtvrté. Datel, výborně. Tak, podíváme se, jak jste si čtení nacvičili. Bude to ubíhat. Tak se do toho pustíme. Dada Dama Zada Voda

Kompis. Deset. Tiden. Dattel. dům, dým, den, let. Výborně. Tak a úplně na závěr si celé cvičení Přečteme napsané malými písmeny. Tak já to dám takhle pod to, ještě to zmenším. Tak, malými písmeny. Hele, jenom tady zůstalo velké dáda, je to jméno. Hm? Tak na začátku jmen píšeme velká písmena. Tam nám vždycky zůstanou. Tak, tohle čteme pořádku. Dupneme hlasem na první slabiku, ano? Tak první řádek. Dáda, sudy, dopis, dům, výborně. Dáma, ledy, deset, dým. A třetí řádek. Záda, dudy, týden, den. A poslední. Voda, sady, datel, let. Výborně. Zvládli jsme slova v prvním cvičení.